co dělá letiště letištěm, letiště dělají lidé. Českobudějovické letiště hlídají draví ptáci. Biologická ochrana je totiž pro bezpečnost leteckého provozu hodně důležitá. Dravci jsou predátoři, kteří střeží plochu ze vzduchu. Hlavní úkol biologické ochrany je zaplašit ostatní zvěř nebo ptáky, když to letadlo přilítává nebo naopak, když odlítává. Radek Staněk je jedním ze tří sokolníků, kteří na letišti slouží. K biologické ochraně používá tři druhy dravců. První skupinu tvoří orly. Druhá skupina jsou takzvaní sokoly, dravci vysokého letu. Ty se používají z 90% nejvíc a pak jsou to dravci takzvaně nízkýho letu, což jsou káňata, jestřáby. Radek Staněk připravuje na hlídku dva sokolovité dravce Radohy. Se svým kolegou Pavlem nasedají do auta a míří na letištní plochy. Vemu ty dravce a tady je vypustíme. Jednoho, teda jo, necháme ho tady zalítat, zakroužit, dravce stáhneme, přesuneme se třeba na druhý konec letiště a pouštíme druhýho dravce. Psi vyhání bažanty, kteří přelétli oplocení areálu. Vycvičení dravci plaší na letišti různé ptáky. Nebezpečná jsou hlavně hejna holubů, špačků nebo racků. Když je třeba deštivý počasí, tak největší problém je tady s rackama, který tady přetahují. Nasátí ptáků do motoru letadla by mohlo mít fatální následky, proto jsou na ploše sokolníci. Biologická ochrana letiště a její dravci jsou zárukou bezpečného přistání pro všechny piloty. A je třeba si uvědomit, že nic lepšího na světě dosud nebylo vymyšleno. Dravci plaší ptáky většinou před příletem letadla. Někdy musí být ve vzduchu i během přistání. Když vy toho dravce pustíte, jak už jsem říkal, on vykrouží do velké výšky, což je tady zhruba u nás nějakých 300 metrů, 500 metrů, a to letadlo, pokud je na přistání, tak toho našeho dravce jakoby podlítne. Sokolovití dravci jsou králi výšek. Na českobudějovické základně mají sokolníci více než 20 dravců, kteří střídavě hlídají letiště. Děláme to zhruba 5x, 6x za den v nepravidelných intervalech, aby si ty ptáci na to nezvykali. Největší problém jsou hejna ptáků, že jo? Ty jednotlivci není takový problém. Pro biologickou ochranu letiště potřebují dravci výborný výcvik. Podle Radka Staňka trvá 2 měsíce až 3/4 roku. Dravci ve službě musí být hladoví. Pro ně motivace žrádlo, že jo? Víceméně výcvik dravce je jakoby krocení toho dravce, toho ptáka. Na letišti pracují tři sokolníci. Šéfem je Radek Staněk, který má bohaté mezinárodní zkušenosti. Profesionálně jsem to začal dělat v nějakých 20 letech. Pracoval jsem v Belgii. Pracoval jsem v Rakousku, v Německu, v Holandsku, víceméně dělám to celý život. Před několika lety zakotvil na českobudějovickém letišti a rozhodně toho nelituje. Je to můj koníček, že jo, je to víceméně, dá se říct, vysněná práce, že jo, dělat sokolníka na letišti a věnovat se těm dravcům od rána do večera. Práce na letišti se od běžného sokolničení liší. Biologická ochrana je náročnější na výcvik dravců. Češi ale patří k nejlepším na světě. U nás se učí sokolníci z jiných zemí. My jsme byli první jakoby Češi, kteří to zkombinovali dohromady, psa, dravce třeba a ještě třeba plašení střelbou. Biologická ochrana českobudějovického letiště funguje spolehlivě. Piloti letadel mohou být klidnější.